to na sledujícího roku. V rámci večera došlo také na křest speciálně pro rok 2013 v limitované edici vydaného kalendáře. Nástěnými průvodci celým rokem jsou Magic Alex a jeho tým. Je u nás všech, o celém mém týmu, je to strašně krásný kalendář. A jaký bude ten příští rok toho vašeho týmu? Tak určitě pracovní, protože diář se nám pomalu hezky plní a máme jeden velký plán, zatím nechci prozrazovat, doufám, že vyjde, ale zabere nám určitě 3/4 roku. První vystoupení v novém roce? První vystoupení, tak to ty z hlavy opravdu nevím, ale vím, kdy mám první zkoušku ve škole a to je 3. ledna, tak to je jediný, co zatím je. A nejbližší vystoupení v domovském Jablonci? V Jablonci si myslím, že to je také v lednu, ale až někdy ke konci na nějaké soukromé akce a potom určitě na některých z plesů. A my bychom určitě rádi popřáli televizi RTM a všem divákům všechno nejlepší do nového roku. Spousta štěstíčka, zdravíčka, spousty kouzelných chvilek. A ať si něco taky řeknou holky, ať furt nemluvím já. Tak já si ještě přeju, aby nám všechno klaplo a zase jsme se tady za rok sešli a oslavili něco většího a šťastnějšího jako teď. Tak aby jsme to spolu hlavně ještě vydrželi a taky hodně štěstí do nového roku. Aby jsme byli tak skvělý tým, jako doteď jsme, protože to bylo super a taky hodně štěstí do nového roku. A jediný, co vám můžu prozradit, že na příští rok pro vás chystáme i DVDčko, takže se opravdu máte na co těšit.